Špatné a chladné počasí může oslabit váš obranný systém a vy se stáváte náchylnější. Začněte posilovat váš obranný systém a pijte Actimel po dobu 2 týdnů. Pokud vás v této době nepřesvědčí, další 2 týdny vám zaplatíme my. Takhle s Actimelem se cítím připravená. Zúčastněte se týdnu odolnosti právě teď.